Teje Kraupy byla dalším pořadatelem volejbalového turnaje Žaček o pohár kraje. Účastnilo se ho 6 týmů z Čech. Hrálo se na 2 vítězné sety, eventuálně zkrácená hra. Domácí hráčky měly za soupeře Vavřinec Kladno, jehož dres zdobil název klubu. Oba celky střídaly dobré momenty s těmi méně povedenými. Sympatické bylo zaujetí hráček pro hru i herní nasazení. Hráčky Vavřince měly slabší příjem a od toho se jejich hra odvíjela. Kralupské hráčky měly větší herní jistotu hlavně na síti. Jejich dobrá hra proti snaživým soupeřkám jim přinesla vítězství 2-0 na sety. V dalším duelu podle losu nastoupily po krátké pauze hráčky Lokomotivy Plzeň proti Vavřinci Kladno. Lepší herní projev Západočešek měl úspěch. Jejich rozehrávka i s mečem měly slušnou úroveň. Hráčky Vavřince bojovaly obětavě a houževnatě. Musejí se zlepšit v příjmu míče, který je předpokladem dobré rozehrávky. Plzeňské hráčky zvítězily 2-0 na sety. V menší tělocvičně svedli volejbalový souboj Olymp Praha a Lokomotiva Plzeň. Olymp měl tmavomodré dresy. První set se stal kořistí Lokomotivy, ale Olymp se ve druhém setu zlepšil. Dovedl využít svých vysokých hráček na síti a v napínavé koncovce vyhrál druhý set 25-23. Zkrácenou hru pro sebe rozhodla Lokomotiva 15-13 a tím celé utkání 2-1 na sety. Tým 15 základní škola Plzeň svedl souboj s Hlincovkou z Českých Budějovic hrající v bílých dresech. První set Plzeň vyhrála 25-12, ale ve druhém setu to bylo jinak. Oba týmy předváděly dobrý volejbal jak na síti, tak i v poli. Lepší koncovka ve druhém setu přinesla těsné vítězství Hlincovce 25-23. Ve zkrácené hře Plzeň zabojovala a vyhrála ji 15-8 a na sety tedy 2-1. Po všech bodových a míčových výpočtech určili pořadatelé kralupského kola turnaje o pohár kraje toto pořadí. 6. místo Olymp Praha, 5. místo Lokomotiva Plzeň, 4. místo Vavřinec Kladno, 3. Hlincovka České Budějovice, 2. TJ Kralupy a 1. místo obsadili 15. základní škola Plzeň. Přejme volejbalovému mládí hodně zdaru na jeho sportovní cestě.